Bojiště. Boje o Tunisko, první část. 13. května 1943 obdržel premiér Winston Churchill zprávu od jednoho z nejvyšších britských důstojníků. Byl to stručný, jasný a toužebně očekávaný vzkaz. Pane, je mi velkou ctí, že vám mohu oznámit, že tažení v Tunisku skončilo. Zlomili jsme odpor nepřítele a pobřeží severní Afriky je nyní pod naší kontrolou. Lepší zprávu Churchill ani nemohl dostat. Británie se svými spojenci k jeho radosti dosáhla strategického vítězství. Cesta k útoku na nepřítele přímo na evropském kontinentu byla otevřena. Zpráva ze severní Afriky znamenala konec šestiměsíčního tažení, které začalo po bitvě u El Alamein. Britský velitel Bernard Montgomery však již v době, kdy ještě v egyptských pouštích zuřili boje, dobře věděl, že spojenecká přítomnost v severní Africe bude brzy posílena. Po vítězství u El Alameinu začala Montgomeryho 8. armáda pronásledovat tankovou armádu Afrika pod velením Erwina Rommela. Ve stejnou dobu už se u afrických břehů připravovalo k výsadku velké uskupení spojeneckých vojsk. Počátkem listopadu 1942 se u pobřeží severozápadní Afriky konaly závěrečné přípravy k největšímu obojživelnému vylodění v historii. Jeho cílem bylo Tunisko, kolonie vyšistické Francie. Jednalo se o spojenou armádu několika zemí. Poprvé během druhé světové války se američtí a britští vojáci spojili, aby jednou provždy vytlačili nepřítele ze severní Afriky. Na mapě to vypadalo jednoduše. Montgomeryho 8. armáda vytlačovala síly osy z Egypta na západ, zatímco nová první armáda měla Němce a Italy svírat z druhé strany, dokud jejich odpor nebude zlomen. 13. května 1943 už spojenečtí velitelé věděli, že svůj plán splnili a že si v severní Africe připsali vítězství. Byla to jedna z nejpamátnějších operací celé války. Účastnili se jí slavní velitelé a nasazeny byly legendární zbraně. Vojáci obou stran projevili obrovskou odvahu v těžkých podmínkách, v nichž mohli obstát jen ti nejlepší. Takové tedy bylo tuniské tažení. Kořeny tohoto spojeneckého vítězství však pocházejí ještě z doby, kdy se země osy zdály neporazitelné. Před tažením v Tunisku. V červnu 1940 byl Hitler na výsluní a oslavoval největší vítězství německých ozbrojených sil. Jeho přítomnost v Paříži byla neklamnou známkou toho, že Německo opanovalo západní Evropu. Hitler konečně odčinil porážku své země v první světové válce. Nyní byl pánem Francie. Třetí říše se však rozhodla neobsadit celé francouzské území. Na jihu vznikl nový francouzský stát, německý satelit s hlavním městem Vichy. Ačkoliv byla vyšistická Francie formálně nezávislá a měla svého vlastního prezidenta, stárnoucího Filipa Peténa, její manévrovací prostor byl velice omezený. Nemohla si dovolit popudit Německo. Všem bylo jasné, co by v takovém případě následovalo. Jeden důležitý úkol si však vláda ve Vichy podržela. Spravovala francouzské kolonie v severní Africe, a to v době, kdy tento region byl pod silným evropským vlivem. Na západě Afriky ovládala Francie Maroko, Alžírsko a Tunisko. Egypt naproti tomu ležel v britské sféře vlivu. Libye byla v rukou Mussoliniho Itálie. Právě v Libyi se v září 1940 rozpoutal ozbrojený konflikt, který trval téměř 3 roky.
Pouštní válka, jež vyvrcholila až v Tunisku. Pouštní válka. V červnu 1940 se italský diktátor Mussolini rozhodl vstoupit do války. Francie byla na pokraji porážky. Mussolini toho chtěl využít a zaútočil na její jižní část. Duce toužil po slávě, namísto ní jej však potkala jen potupa. Jeho invazní jednotky si totiž s daleko slabšími Francouzi nedokázali poradit. To ale Mussoliniho neodradilo od dalších pokusů o územní expanzi. O 3 měsíce později se pustil do dalšího vojenského dobrodružství. Jeho silná libýská armáda zaútočila na Egypt. Výsledek této akce byl však ještě větším ponížením. Důvody k invazi lze objasnit pomocí mapy severní Afriky v roce 1940. Itálie ovládala Libii a také Habeš, která ležela na jihovýchod od ní. Mussolini chtěl dobít Egypt a propojit tak obě své kolonie. Zdánlivě to byl snadný úkol. Italská armáda v Libii čítala 300 tisíc mužů. Britové měli v sousedním Egyptě pouhých 30 tisíc vojáků, kterým velel generálmajor Richard O'Connor. Britů bylo tedy 10x méně, ale brzy po zahájení útoku v září 1940 to byli Italové, kdo se musel dát na ústup. Zpočátku sice pronikli asi 100 kilometrů do egyptského vnitrozemí, v prosinci však Britové přešli do protiútoku. Několik dní poté museli již Italové prchat. Do 7. února 1941 zajali Britové během pozoruhodné ofenzívy zhruba 130 tisíc nepřátelských vojáků. Když se Churchill rozhodl poslat část vojáků z Egypta na obranu Řecka, měli již Britové pod kontrolou velkou část libýského území. Po dobytí celé východní Libie Británie svou ofenzivu zastavila. Itálie byla pokořena a její němečtí spojenci se s tím nehodlali smířit. V únoru 1941 vyslal Hitler do západolibijského Tripolisu jednoho ze svých nejlepších vojáků. Generál Erwin Rommel se ujal velení nové síly v regionu, německého Afrika Korpsu. Britové se brzy měli přesvědčit, že jim bude víc než zdatným soupeřem. Už během prvních měsíců po Rommelově příjezdu bylo jasné, že Němci jsou mnohem lepší vojáci než Italové. V roce 1941 Afrika Korps Brity vytlačil a dobil zpět prakticky celé území, které předtím Italové ztratili. Město Tobruk bylo obléháno 8 měsíců a kvůli značnému strádání obklíčených spojeneckých vojáků se stalo legendou. Ve druhé polovině roku 1941 už německá vojska v pouštních bojích jasně dominovala. Britové se zmohli na efektivní protiútok až v okamžiku, kdy Rommel přecenil své síly a udeřil na egyptské hranice. 10. prosince 1941 bylo obléhání Tobruku ukončeno a Rommel se svými muži musel vrátit do Libie. Osvobození Tobruku se v té době jevilo jako obrovský úspěch. Na oslavu prvního vítězství nad Němci se po celé Británii rozezněly zvony. Na počátku roku 1942 však Rommel odpověděl ve velkém stylu. Ústup vojsk osy od Tobruku totiž proběhl spořádaně a organizovaně a Němci byli brzy schopni znovu převzít iniciativu. 50-letý Rommel se stal nejmladším polním maršálem Wehrmachtu. Začalo se mu přezdívat Pouštní liška a v první polovině roku 1942 potvrdil svou pověst inteligentního a nápaditého velitele. Od ledna do července vedl Rommel svou tankovou armádu Afrika při nekompromisním postupu severní Libyi. Díky svému taktickému umu a pružnému velení překonal silnou spojeneckou obranu u Gazaly.
Velmi důmyslně také využíval své tanky a dělostřelectvo a zabránil tak pokusům britské 8. armády o protiútok. 13. června byli britští velitelé nuceni vydat rozkaz k ústupu. To nejhorší je však ještě čekalo. Britské velení u Gazaly bylo neefektivní. Když se Rommel pokoušel o opětovné dobytí Tobruku, nezmohli se Britové takřka na nic. Kvůli špatné práci výzvědných služeb a ustrašeným velitelům utrpěla Británie ztrátu, jež měla velký symbolický význam. Týden po porážce u Gazaly Britové přišli i o Tobruk, což v Londýně způsobilo velký šok. Tanková armáda rychle postupovala a překročila libýsko-egyptskou hranici. Spojenecké jednotky v Africe byly nyní ve vážném ohrožení. Když Britové vytvořili novou obranou linii pouhých 100 kilometrů na západ od Káhiry, vypukla ve městě panika. Britské pozice však byly zvoleny velmi dobře. Táhly se od osady El Alamein na severu až k neprůchodné katarské proláklině na jihu. Obchvatný manévr nepřipadal v úvahu. Navzdory velkému úsilí vojsk osy pod Rommelovým velením, Britové tuto linii v červenci 1942 udrželi. Na konci měsíce se obě vyčerpané armády začaly přeskupovat a britští velitelé zvažovali další postup. Velitelem britských sil na Blízkém východě byl generál Claude Auchinleck. Ten se po porážce u Tobruku navíc osobně postavil do čela 8. armády. Právě on pak vydal rozkaz k obraně u El Alameinu, kde Britové konečně zadrželi Rommelův postup severní Afrikou. Avšak Churchill, který se o situaci v Africe velmi zajímal, počátkem srpna osobně navštívil frontu. Hodlal totiž provést závažné změny. Ještě v témže měsíci svěřil britská vojska v Africe novým velitelům. V čele 8. armády stanul generál Bernard Montgomery a velením v celém regionu byl pověřen generál Sir Harold Alexander. Na bedrech těchto dvou mužů nyní spočívala odpovědnost za osud bojů v egyptské poušti. Ač Montgomery neměl s pouštní válkou žádné zkušenosti, stal se rychle pánem afrických bitevních polí. Počátkem září se jeho mužům podařilo odvrátit závěrečný Rommelův pokus o prolomení linie 8. armády u Alam El Halfa. Montgomery mohl být právem pyšný. Necelé 3 týdny po svém příjezdu do Afriky porazil pouštní lišku a demoralizovaná armáda, kterou tam našel, znovu získala bojového ducha. Nastal čas na to, aby se Britové v Egyptě sami o něco pokusili. Počátkem října se Montgomery rozhodl pro ofenzívu. V té době se však už britské špičky v Londýně zabývaly situací v severní Africe v daleko širších souvislostech. Nová fronta v Africe. Na počátku roku 1942 jednali Britové intenzivně se svými americkými protějšky. Poté, co Spojené státy v prosinci 1941 vstoupily do války, vyvstala důležitá otázka, jak co nejlépe využít jejich zdrojů. V té době sváděl Wehrmacht urputné boje hluboko na území Sovětského svazu. Kdyby Britové a Američané zaměstnali Hitlera jinde, tlak na Stalina a Rusy by polevil. Západní spojenci chtěli otevřít druhou frontu již počátkem roku 1942. Jedinou otázkou bylo kde. V generálním štábu ve Washingtonu měl velké zastání útok na západní Evropu. Britové však byli přesvědčeni, že úspěch invaze na kontinent nelze zaručit ani s americkou podporou. Americký průmysl se prozatím plně nepřeorientoval na válečnou produkci, a tak plán provést invazi v Africe získával stále více příznivců. V létě zahájil Rommel ofenzivu proti 8. armádě v Libii a po ústupu Britů do Egypta nabyla otázka invaze na naléhavosti.
Když generál Auchinleck zastavil německý postup u El Alameinu, byl americký prezident již takřka rozhodnut pro invazi. Roosevelt hodlal nasadit ozbrojené síly USA proti evropským zemím osy. Jelikož se nepodařilo dosáhnout dohody o útoku na Evropu, přijal britský plán na operaci v severní Africe. Bylo rozhodnuto, že Američané neposílí Brity v Egyptě, nýbrž provedou výsadek na druhé straně severní Afriky. Koncem července 1942 se spojenci shodli, že do regionu vyšlou velkou obojživelnou armádu. Poprvé během druhé světové války stanuli Američané a Britové bok po boku proti silám osy. Výsadku, který zahájil tuniské tažení, se zúčastnilo 107 000 vojáků. Akce dostala krycí název Operace Torch, tedy pochodeň. Pochodeň v Africe. Dvacátého 6. července 1942 vybral prezident Roosevelt velitele operace Torch. Generál Dwight D. Eisenhower neměl žádné přímé válečné zkušenosti, ale vybudoval si jméno v plánovacím oddělení generálního štábu. Při podrobném plánování tuniské operace jeho reputace dále vzrostla. Po Eisenhowerově jmenování se rozhovory mezi Brity a Američany točily kolem témat jako místa výsadku, harmonogram a sled jednotek. Vedly se ostré spory, avšak všichni byli oddáni strategickému cíli útoku. Plán předpokládal dobytí území Maroka, Alžírska i Tuniska. Připravil by půdu pro útok na měkký podbřišek osy, jak Churchill nazval Sicílii a Itálii. Politická situace v severní Africe ovšem nebyla pro spojence příznivá. Maroko, Alžírsko a Tunisko podléhaly vládě ve Vichy, která tam rozmístila na 100 000 vojáků, a spojenci nemohli tušit, jak jejich velitelé na invazi zareagují. Vichystická Francie byla navíc protchnutá averzí vůči Britům. Francouzské špičky nemohly Británii zapomenout potopení francouzské severoafrické flotily v Oranu v roce 1940. Vláda ve Vichy však nikdy nepřerušila kontakty s USA. Spojenci se tedy rozhodli, že operace Torch by pokud možno měla působit jako americká akce. Z tohoto důvodu se Američané koncem léta 1942 pokoušeli najít francouzskou osobnost s dostatečnou autoritou, která by přesvědčila severoafrické velitele, aby invazi podpořili. Jakožto nevyhovující byl zamítnut i generál Charles de Gaulle, který v Londýně vedl hnutí svobodných Francouzů. Další možností byl generál Henri Giraud, válečný hrdina, kterému se podařilo uniknout z německého zajetí. Ve vichystické Francii byl sice pod dohledem, ale mohl se svobodně pohybovat. Po pečlivém naplánování operace Torch měl být z Francie v zájmu spojenecké věci propašován do severní Afriky. Kdyby přesvědčil své krajany, aby podpořili spojence, mělo by to pro úspěch akce obrovský význam. Operace Torch však měla zůstat v absolutním utajení, a tak Giraud nebyl informován o všech podrobnostech ani poté, co se spojenci rozhodli, že právě on jim pomůže získat podporu pro invazi. Když jej ale britská ponorka tajně odvážela z Francie na Gibraltar, musel francouzský generál tušit, že se chystá něco důležitého. Teprve tam mu 7. listopadu řekli, že operace Torch začne za několik hodin. Do té doby o útoku nic bližšího nevěděl. A zdaleka nebyl sám. Připlutí tří obrovských operačních svazů překvapilo i francouzské velitele v severní Africe. Ambiciozní cíle operace Torch lze nejlépe znázornit na mapě. U marockého pobřeží dostal západní operační svaz generála George Pattona za úkol dobít přístav v Casablance.
Tato část vojsk připlula ze základen na východním pobřeží USA. Dalších dvou operačních svazů, které dorazily z Británie, bylo zapotřebí pro dobytí Alžírska. Střední operační svaz generála Fredenhalla měl dobít oblast Oranu, zatímco východní svaz generála Ridera se měl vydat směrem k alžírskému hlavnímu městu. Spojenečtí velitelé věděli, že jim Francouzi možná budou klást odpor. Doufali však, že Giraudova intervence toto riziko sníží. Přesto hrozilo, že dobytí Alžírska a Maroka přijde spojence draho. Přitom to byly jen první z cílů operace Torch. Po úspěšném vylodění chtěli spojenci vytvořit novou první armádu a udeřit na východ na Tunisko. Kvůli leteckým základnám osy na Sicílii a v jižní Itálii bylo tohoto cíle nutné dosáhnout pouze pozemní operací, a to zřejmě i za účasti spojeneckých vojsk, která již v Africe byla. 7. listopadu 1942 dokončili Eisenhower a jeho spolupracovníci na Gibraltaru závěrečné přípravy k operaci Torch. Věděli, že situace v severní Africe se v důsledku událostí v dalekém Egyptě dramaticky změnila. Nedávno tam skončil významný historický střet dvou velkých armád, které brzy na to sehrají klíčovou roli také v boji o Tunisko. Monty útočí. října 1942 ve 21:40 prorvala ticho egyptské pouště mohutná dělostřelecká palba. Byla to prudká 15-minutová spojenecká příprava, kterou začala bitva u El Alamein. O 20 minut později se již ženisté a pěšáci Montgomeryho 8. armády probíjeli silnými německými obrannými liniemi. Měli za úkol vyčistit průchody pro obrněné jednotky, které v následné bitvě měly sehrát rozhodující roli. Britská pouštní armáda vůbec poprvé útočila na tankovou armádu Afrika s pocitem důvěry ve vlastní síly. V předchozích měsících posílili 8. armádu noví vojáci a dostala novou výzbroj. V Africe se objevily výborné americké tanky Sherman a Montgomery měl výhodu přibližně dvojnásobné převahy v lidech i zbraních. Díky práci výzvědných služeb dostával Montgomery velice užitečné zprávy. Když 23. října zahajoval útok, věděl, že jeho velký soupeř Rommel v tu dobu vůbec není v Africe, neboť kvůli žloutence odjel na zdravotní dovolenou do Rakouska. Montgomerymu se zároveň podařilo udržet své záměry v tajnosti. Díky účinnému maskování a rozmístění maket tanků jižně od svých pozic přesvědčil nepřítele, že plánuje útok právě z tohoto směru. Ve skutečnosti však chtěl zaútočit mnohem blíže k pobřeží. Když pak 8. armáda 23. října večer spustila svou dělostřeleckou palbu, podařilo se Montgomerymu Němce dokonale zaskočit. Rommel se urychleně vrátil z dovolené, ale ani on nic nezmohl proti přesile, která jej čekala u El Alameinu. 8. armáda ovšem zlomila odpor nepřítele až po 12 dnech tvrdých bojů a reputace pouštní lišky zůstala nedotčena. Němci a Italové se úporně bránili, i když byl Rommel ještě v Rakousku. Na počátku bitvy se britská obrněná divize nemohla odpoutat od nepodstatného hřebene v poušti. Obě strany bojovaly, jako by to byla ta nejcennější půda na světě. Německá 88mm děla drtila britské tanky. Spojenci odpovídali vzdušnými útoky. Mnoho německých tanků se stalo obětí 40mm kanónů britských Hurricaneů 2D. Rommela po návratu na bitevní pole čekal obraz naprosté zkázy. Avšak německá obranná linie dosud odolávala. Čtvrtý den bojů podnikl Rommel se zbylými tanky 5 protiútoků.
Všechny byly po krvavých bojích odraženy. Osmá armáda se však stále nemohla probít do otevřené pouště, jež se otřásala válečnou vřavou. Montgomery byl nucen pozastavit útok a přeskupit svá vojska. Jeho materiální převaha se stále zvyšovala. 4. listopadu 1942 se přední britské obrněné divize konečně probily do pouště. Bitva u El Alameinu skončila. Válka v severní Africe však pokračovala. Když se britským tankům zdařil průlom u El Alameinu, lstivý Rommel už se stahoval. Ačkoliv jej Britové pronásledovali, dokázal spořádaně ustoupit až do Tuniska. Podařilo se mu tak zachránit zbytky německo-italské tankové armády pro další boje v příhodnějších podmínkách. Podle kritiků si Monty počínal při pronásledování příliš obezřetně, avšak britský velitel věděl něco, o čem Rommel neměl potuchy. Když pouštní liška zahájila ústup, tři spojenecké flotily již zaujímaly pozice podél pobřeží severozápadní Afriky. Montgomery věděl, že operace Torch začne co nevidět a že zanedlouho se s Rommelem střetne znovu. Ti dva však nebyli jedinými velkými veliteli, kteří v Tunisku předvedli své válečné schopnosti. Spojenečtí velitelé. Žádný z velitelů sloužících během druhé světové války zřejmě nedosáhl stejné slávy jako generál Dwight D. Eisenhower. Muž s přezdívkou Ike by se v roce 1953 těžko mohl stát prezidentem Spojených států amerických, kdyby nebyl ověnčen 10 let starými vojenskými úspěchy. Když se však Eisenhower v roce 1942 stal velitelem operace Torch, bylo to pro mnohé jako blesk z čistého nebe. Bylo mu 51 let a nikdy neokusil válku na vlastní kůži. Během první světové války cvičil Eisenhower v USA tankové posádky. Poté pracoval na velitelské škole generálního štábu a v roce 1941 byl jmenován náčelníkem štábu americké 3. armády. Na Eisenhowerovi nadřízené mocně působilo jeho osobní kouzlo a také organizační schopnosti. V červnu 1942 jej Roosevelt jmenoval velitelem amerických sil v Evropě. Válka v severní Africe byla pro Eisenhowera první příležitostí prokázat své dovednosti na bitevním poli. Po roce bylo více než jasné, že se jakožto velitel osvědčil a při operacích na Sicílii, v Itálii a zejména v severozápadní Evropě jeho věhlas dále rostl. Během bojů v Tunisku si slávu vydobil také jeho nejvýše postavený britský podřízený. Na rozdíl od Eisenhowera si generál Sir Harold Alexander do Tuniska přinesl bohaté zkušenosti s bojovými operacemi. Narodil se roku 1891 a jako důstojník se vyznamenal již za první světové války. Když v roce 1939 vypukla válka, byl už generálem a velel pěší divizi britského expedičního sboru ve Francii. Byl to počátek jeho hvězdné kariéry. U Dunkerque se podílel na operaci, při níž byla britská armáda evakuována Němcům téměř přímo před nosem. Poté velel v barmských džunglích a v srpnu 1942 jej Churchill jmenoval velitelem britských sil na Blízkém východě. Z tohoto titulu byl jedním ze strůjců spojeneckého úspěchu u El Alameinu, ale to zdaleka nebyl konec jeho skvělé kariéry. Ke konci bitvy o Tunisko byl Alexander velitelem spojenecké 18. armádní skupiny a podléhal přímo Eisenhowerovi. Stejně jako jeho americký nadřízený, sloužil i on na Sicílii a v Itálii a po válce jej čekala úspěšná politická kariéra. Do historie se však Alexander zapsal zejména svým působením v Africe. Za svou reputaci vděčí také vynikající spolupráci s generálem Bernardem Montgomerym, který byl v Africe jeho podřízeným. Oba velitelé si výborně rozuměli, možná i proto, že se jejich vojenské kariéry velice podobaly.
Montgomery byl o 3 roky starší než Alexander a stejně jako on si vysloužil ostruhy v první světové válce. I Montgomery od roku 1939 velel jedné z divizí britského expedičního sboru. Při evakuaci z Dunkirk si počínal výborně a další velký úkol přišel v roce 1942, kdy začal velet 8. armádě v Egyptě. Nyní mu všichni říkali Monty a jeho typický baret se dvěma odznaky mu dodával nezaměnitelnou imič. V armádě byl velmi populární a po vítězství u El Alameinu se stal i jedním z nejznámějších Britů. Válku Montgomery zakončil jako polní maršál a vrchní velitel britských sil na západoevropské frontě. Byl považován za opatrného velitele a jedinou skvrnkou na jeho skvělé kariéře byla paradoxně jediná v skutku radikální akce, kterou kdy navrhl. Nezdařený pokus o dobytí mostu v Arnhemu v září 1944. Jeho zásluhy však byly nesmírné a stejně jako Alexandrovi mu byl po válce za úspěchy v severní Africe udělen šlechtický titul Vicomte Montgomery z Alameinu. Navzdory své příznačné opatrnosti byl Montgomery mužem, kterého britští vojáci bezmezně uctívali. Byl pro ně velkou inspirací. V listopadu 1942 však nebyl v severní Africe jediným spojeneckým idolem. Západnímu výsadkovému sektoru v rámci operace Torch velel Američan, pro nějž byla opatrnost cizím slovem. Jmenoval se George S. Patton. Operace Torch byla prvním představením amerických sil proti OSE v Evropě a Patton nechtěl zůstat nepovšimnut. Příležitost ukázat, co umí, však dostal až v březnu 1943 v čele amerického druhého sboru. Okamžitě zazářil a pozvedl morálku i disciplínu vojáků, kteří pod nerozhodným velením čelili soustředěnému tlaku nepřítele. Patton mluvil jako dlaždič a jeho agresivita často vedla k problémům. Během bojů na Sicílii v roce 1943 nafackoval dvěma vojákům léčícím se z nervového šoku, protože je považoval za simulanty. Po tomto incidentu mu byly odebrány velitelské pravomoci, ale jeho vynikající válečné schopnosti nešlo ignorovat. V roce 1944 prokázal svou statečnost v čele americké 3. armády při úspěšném průlomu s předmostí v Normandii. Když v roce 1945 podlehl zraněním, která utrpěl při dopravní nehodě, byla to velká ztráta pro americkou armádu i pro celé Spojené státy. Patton si svou agresivitu nenechával jen pro podřízené. Neváhal pustit se do prudkých výměn názorů s jinými veliteli a jeho vztahy s Montgomerym byly často napjaté. Eisenhower se svými diplomatickými schopnostmi však naštěstí dokázal udržet vášně během bojů v Tunisku pod pokličkou. Němci takové štěstí neměli. Velitelé OSI. Listopadu 1942 začala operace Torch. Jejímž hlavním cílem bylo Tunisko, kde OSA neměla rozmístěna žádná vojska. Spojenci si však mohli být jisti, že nepřítel se to pokusí rychle změnit. A měli pravdu. Do několika týdnů se v Tunisku objevila německá 5. tanková armáda. 9. prosince 1942 převzal její velení generál Hans-Jürgen von Arnim. 53-letý Arnim se mohl chlubit vynikající vojenskou kariérou. V červnu 1941 byl velitelem 17. tankové divize a německé špičky zaujal svým výkonem během invaze do Ruska. Brzy poté byl raněn, ale neupadl do zapomnění. Stal se ideálním kandidátem na funkci velitele nové armády, která byla v Tunisku ustavena jako odpověď na operaci Torch. Stejně jako Montgomery upoutával i Arnim svým nezaměnitelným vzhledem. Nosil dokonale naleštěné holínky a úřednicky přísný monokl. Se svým britským rivalem měl společnou i ostražitost. Tou se během bitvy v Tunisku odlišoval od svého slavnějšího kolegy. Polní maršál Erwin Rommel patří k legendám druhé světové války.
Kariéra tohoto charizmatického velitele začala na bojištích první světové války, kde si vysloužil nejvyšší německé vyznamenání za statečnost. Když vypukla druhá světová válka, byl generálmajorem a jeho cesta za slávou mohla začít. V roce 1940 vedl jako velitel 7. tankové divize nezadržitelný postup německé armády ke kanálu La Manche a vydobil si tak rytířský kříž. Výtečně se mu dařilo i v roce 1941. V únoru byl jmenován velitelem nové jednotky Afrika Korps a v prosinci už byl nejmladším polním maršálem německé armády. Rommel si liboval ve své pověsti mazaného velitele. Brzy po příjezdu do Afriky získal přezdívku, pod níž je znám dodnes. Pouštní liška. V Africe přebíral Rommel iniciativu pomocí taktických překvapení a vojáci brzy rozpoznali, že jim velí nevšedně schopný muž. Rommela jeho podřízení takřka uctívali. Mluvit o Rommelově kultu v německých jednotkách není přehnané. Tento obdiv zasáhl dokonce i jeho nepřátele. Když Montgomery přijel do Afriky, zjistil, že mnozí jeho vojáci jsou Rommelem doslova posedlí a že horečně uvažují, jaký bude další krok pouštní lišky. Monty je tedy nejprve musel přesvědčit, že i oni mohou dosáhnout velkých vítězství. Rommelův kolega Hans-Jürgen von Arnim se takové popularitě netěšil. Nepřátelství, které mezi oběma veliteli panovalo, Německu škodilo. Přinejmenším jednou přišla vojska OSI v Tunisku o šanci zvítězit kvůli sporům mezi oběma muži. Rommel se domníval, že von Arnim je zbytečně opatrný, kdežto von Arnim si o Rommelovi myslel pravý opak. Pouštní liška se přela i se svými nadřízenými. Struktura velení vojsk OSI v severní Africe byla taková, že Rommel formálně podléhal Albertu Kesselringovi, který byl vrchním velitelem německých sil v oblasti Středomoří. Kesselring se narodil v roce 1889 a původně byl dělostřelcem, ale konec první světové války jej zastihl ve štábních funkcích. Ve 30. letech nastoupil k Luftwaffe a v roce 1939 při napadení Polska velel letecké flotile. Účastnil se rovněž bitvy o Británii a navzdory německé porážce byl jmenován německým vrchním velitelem pro oblast jih. V dalším průběhu války potvrdil Kesselring svou pověst schopného velitele při obraně italského poloostrova. Naproti tomu jeho působení v Africe nebylo příliš zdařilé. Rommel s ním byl bez přestání ve sporu a obvinoval jej, že vojskům v severní Africe nechce poskytnout dostatečné vzdušné síly. To byla jen jedna ze třenic, které se ve velení OSI během tuniského tažení odehrály. Do sporu byl nezřídka zatažen i sám Hitler. Ve spojeneckém velení při bojích v Tunisku nepochybně panovaly méně komplikované poměry. Nepřátelské armády. Vstup USA do války proti evropským zemím OSI snad ani nemohl vypadat dramatičtěji. Konečný plán operace Torch předpokládal, že obojživelný výsadek provede 107 tisíc ozbrojených mužů. 84 tisíce z nich byli Američané, zbytek Britové. Počítalo se i s přísunem posil během bojů na souši. Spojenci tak značně navýšili svou vojenskou přítomnost v Africe. Když invaze začala, postupovala Montgomeryho 8. armáda přes Libii na Tunisko. Kromě Britů k ní patřily jednotky z Austrálie, Nového Zélandu, Jižní Afriky a také Indie. Po bitvě u El Alameinu disponoval Montgomery 180 tisíci muži. Když kulminovaly boje o Tunisko, nacházelo se v Africe asi 380 tisíc spojeneckých vojáků. O takové síle mohla druhá strana jen snít.
Počátkem listopadu 1942 neměly země OSI v Tunisku žádné vojáky. Rychle však zareagovali na zprávy o spojeneckém vylodění a vyslali do Tuniska pozemní síly, které se měly spojencům postavit. Pouhých několik dní poté, co se spojenci vylodili, oznámilo velení OSI vznik 5. tankové armády se základnou v Tunisku. Koncem listopadu dorazilo do severní Afriky 15 500 nových německých a italských vojáků. Měsíc poté mohl generál von Arnim spoléhat na 65 000 vojáků, z nichž 47 000 bylo Němců. Německo-italská tanková armáda sice u El Alameinu utrpěla těžké ztráty, pouštní liška měla přesto stále k dispozici nezanedbatelných 54 000 mužů. OSA navíc do Afriky vysílala posily až do poslední týdnů tuniské operace. Ke konci bojů v Tunisku však měli výraznou početní převahu spojenci. Posledních bitev se na straně OSI účastnilo 175 000 mužů, kteří čelili více než dvojnásobnému počtu spojeneckých vojáků. Spojenci měli i značnou materiální převahu. Obě strany ovšem do bojů v Tunisku nasadily jedny z nejlepších zbraní, jež byly za druhé světové války použity. Zbraně spojenců. Boje v severní Africe se v mnohém podobaly operacím na jiných frontách druhé světové války. Tanky měly stejně významnou roli jako v Rusku nebo na západní frontě. Nové americké tanky Sherman se výrazně podílely na britském úspěchu u El Alameinu a klíčovou roli hrály i v Tunisku. Spojenci však měli v Tunisku k dispozici i jiné vynikající stroje. Ke konci bojů dorazila první dodávka tanků Churchill verze 4. První Churchilly měly masivní pancéřování a byly relativně pomalé. Verze 4 v této tradici pokračovala, avšak odlišovala se větším kanónem. U El Alameinu se velmi osvědčili Shermany s kanónem ráže 75 mm. Churchill verze 4 byl vybaven podobně a navzdory své nižší rychlosti osvědčil výbornou pohyblivost v hornatém terénu, což se v členité tuniské krajině velice hodilo. Válka v Tunisku se však neomezila jen na pozemní operace. Během pouštních bojů bylo hojně využíváno i letectvo. Spojenecká převaha ve vzduchu výrazně přispěla k úspěchu u El Alameinu. Výraznou roli se hrál zejména bitevní letoun Hurricane verze 2D. Hawker Hurricane 2D byl zkonstruován jako protitankové letadlo. Dřívější model Hurricaneu se osvědčil během bitvy o Anglii. Nyní byl upraven pro severoafrické podmínky. Verze 2D se od předchozích lišila hlavně výzbrojí. Jiné verze byly vyzbrojeny 12 kulomety nebo 4 kanóny ráže 20 mm. Model 2D nasazený u El Alameinu měl navíc 2 kanóny ráže 40 mm. To během bojů v Tunisku bohatě stačilo na zničení tanku. Hurricaneu MK2D se občas říkalo ničitel tanků. Díky síle své palby si ale vysloužil i přezdívku otvírák na konzervy. Německé obrněné jednotky v Tunisku dobře věděly proč. Hlavním cílem spojeneckých velitelů v Tunisku bylo vypořádat se s německými tanky. V mnoha střetech stačil běžný protitankový kanón ráže 57 mm. Nastupovala však nová generace německých tanků s pancéřováním o tloušťce 110 mm. Spojenci tomu naštěstí dokázali čelit novým britským kanónem ráže 76,2 mm. První z nich se v Africe objevily koncem roku 1942 jako přímá odpověď na novou generaci těžkých tanků.
Na počátku roku 1943 prodělali tyto kanóny křest ohněm při Rommelově závěrečné ofenzivě na africkém kontinentu. Jejich účinnost byla ohromující. Střely ráže 76,2 mm prorazily pancéřování o tloušťce 130 mm na vzdálenost 1 km. Posádky tanků byly naprosto bezmocné. Do bojů na kratší vzdálenost nasadili spojenci jinou slavnou zbraň, která německým tankovým jednotkám působila obrovské škody. Byly to bazuky, ruční protitankové zbraně, jejichž první dodávku americká armáda dostala počátkem roku 1942. Poprvé v dějinách se osamocený pěšák mohl postavit tanku. Nesměl od něj být daleko, protože maximální dosah bazuky M1 činil pouze 120 metrů. Bazuka si poradila s pancéřováním o tloušťce až 80 mm a tak voják vybavený touto zbraní byl pro tanky mimořádně nebezpečný. Byla to taková malá revoluce ve válečnictví. Němci však měli v Tunisku i tanky, proti nimž byla bazuka bezmocná. Německé zbraně. U El Alameinu se kdysi neporazitelné německé tanky Panzer IV střetly s daleko silnějšími soupeři. Na zemi je překonávaly americké Shermany a ze vzduchu jim hrozily útočící Hurricany. S jejich kanónem ráže 75 mm však spojenci stále museli počítat a tyto stroje se účastnily všech von Arnimových i Rommelových ofenzív vedených během bojů v Tunisku. Oba němečtí velitelé ovšem nejvíce stáli o nový typ tanku, o Panzer VI zvaný Tiger. Rommel měl před El Alameinem přislíbenou dodávku těchto monster, ta k němu ale nedorazila. Koncem roku 1942 však dodávku Tigrů dostal von Arnim. Pochopitelně se mu velice ulevilo. Tiger byl z hlediska útoku i obrany velkým skokem kupředu. Tloušťka jeho pancéřování činila 110 mm a byl vybaven kanónem ráže 88 mm. Samozřejmě to byl těžký stroj a jeho 56 tun bylo na úkor rychlosti. Z tohoto důvodu z Tigrů nikdy nebyly sformovány celé divize. Avšak malé jednotky Tigrů se v bojích výrazně prosazovaly a po přímém zásahu z Tigra byl osud posádky spojeneckého tanku spečetěn. Němci však měli i jinou zbraň, na kterou ti, kteří ji zažili v akci, nikdy nedokázali zapomenout. V raných fázích války začal Wehrmacht používat Nebelwerfer, čili vrhač mlhy. Byl to raketomet, který na bojišti vytvářel kouřovou clonu. Brzy se však ukázalo, že z těchto zbraní ráže 150 mm lze odpalovat i rakety s tříštivou municí. Na dvoukolovém podvozku bylo upevněno 6 hlavní, z nichž každá dokázala vypálit raketu vážící 35 kg na vzdálenost 2,5 km. V Tunisku se Nebelwerfery uplatnily zejména proti úzkým obranným pozicím spojenců. Spíše než sílu palby si však spojenečtí vojáci pamatovali nervy drásající zvuk, který Nebelwerfery vydávali při výstřelu. Díky němu si rychle získali přezdívku ječící mína. Na svou dobu velmi pokročilá zbraň vyvolávala u spojenců hrůzu i obdiv. Kromě novinek využíval Wehrmacht v severní Africe i zbraně, které toho na bojištích této války už měli hodně za sebou. Typickým příkladem byl Messerschmitt Bf 109. Poprvé jej Němci nasadili ve španělské občanské válce a pak se stal nejslavnějším německým jednoplošníkem druhé světové války. Na počátku války rozséval Bf 109E zkázu jako důležitý prvek taktiky Blitzkriegu, ale v bitvě o Británii mu konkurovaly lépe ovladatelné Spitfirey a Hurricany. Nebyl však stažen z provozu a v Tunisku našel nové uplatnění jakožto bitevní letoun s výbornou palebnou silou.
Model G byl nejčastěji vyzbrojen dvěma kulomety ráže 13 mm a třemi kanóny ráže 20 mm. Z malé výšky dokázal účinně ničit pozemní cíle a spojenci zjistili, že létá tak nízko, že jejich 40 mm protiletadlová děla jej nezasáhnou. Proti operaci Torch, spojenecké ofenzivě v Tunisku, jež měla začít počátkem listopadu 1942, tedy síly OSI mohly nasadit jak starou, tak i novou techniku. Předvečer bitvy. Večer 7. listopadu 1942 stáli spojenci před zahájením největšího obojživelného výsadku v dějinách. Ke břehům Maroka připlul z USA západní operační svaz a zaujal pozici k útoku na Casablanku. Ve Středozemním moři se už střední a východní operační svaz připravovali k úderu na přístavy Oran a Alžír. Eisenhower pozoroval přípravy ze svého velitelství na Gibraltaru a věděl, že bitva může začít. Operace Torch byla jen první částí obtížného úkolu – vypudit síly OSI ze severní Afriky. Spojenecký velitel věřil svým lidem a svým zbraním, ale ve válce není nikdy nic jisté. Eisenhower nemohl předvídat reakci francouzských vojsk v Africe. Netušil, jak rychle přesune OSA své vojáky do Tuniska. Daleko v Libii navíc stál charismatický Rommel v čele stále ještě úctyhodné armády, která postupovala k tuniským hranicím. Situaci neusnadňovalo ani to, že Američané a Britové vůbec poprvé v historii bojovali v jedné armádě. Eisenhower si tak mohl být jist jen jedním. Začínalo nesmírně významné tažení, jež mělo na tuniských bojištích trvat dlouhých 6 měsíců. Pro polské média Amerkom českou verzi připravil Pres Pygmalion. Překlad Jana Zajícová. Zvuk Vladimír Rybář. Komentář četl Tomáš Jirman.